kolika jsi byl? 13. Ty jste na tom holky, teď. Tak, natáčím. Tak až teď natáčím. Tak jak to chceš celkově pojmout? Jak chceš, aby to působilo na ty lidi? To bylo přirozené. Aby to bylo o mně. Aby to nebylo umělé. Abych to byl já. Antonine, jak to máme? Aby to bylo o mně. Aby to bylo o mně, se střih fotek a pak já se tě zeptám, kdo jsi ty. A když už jsi mi to řekl, tak... Vlastně je frajer prostě, že? Kdo? Já? Já jsem Antonín Krupa.